Ahojda, mám tady speciálního hosta. Je to Adam Boháček. Takže čau. Jo, čus lidi, vítejte u Urbanova videa, neboli Šunka.cz. Jinak, dámu, jestli chcete, aby se mu dal odběr nebo ne, jestli něco, tak já nevím, tak to sebereš do popisku, jestli to umíš. Vím, já jsem už napsal na prvního vlogu, že se mi moc nepovedlo. A, tak... První vlog je vždycky těžký, že jo? O, pro mě byl mega lehký. O, jak kdy. Mám jenom jediný like, no. Tak třeba mý kamarádi to uznají za snahu. Tak teď to radši povídejte. Tak jo, za prvý jsem chtěl představit mého kamaráda, což je tady Adam Boháček. Není teď on přítomen, protože někam potřebuje. No. Jak víte, je to prostě někdy... Kecám. Hele, tak za druhý vám chci říct, že jsem na hřišti momentálně ve škole, no. Jinak by se s tím Marou asi neslyšel. Furt mě vidíte, jak odpravil na prle. Tak jo, další věc. Jsem tady jen na velkém hřišti, pak máme ještě malý s trampolínou. To jsou nepodstatné věci, ale jen tak. Tak teď vám ukážu školu. Tam jsou nějaké holky. Musím běhnout. Tak jít. Tak to je naše celá škola. Tak. Už asi jde ten Áda. Nemohu nenápadně přepadnout. Pědym. Pědym. Jde ven ta počvěrá prkínka. Au. Jako byla celkem drahá. To moje máma, může zaplatit pětkrát, vole. Tohle byla taková drahá. Tam, kde jsem jich kopal originál. Tak jo, tak. Za, asi tak, bude to... No. Jestli nevíte, u mém kanálu už budou plně HD videa. Protože táta mi koupí dobrou kameru za 600 korun a bude doufám, že bude mega dobrá. Prostě není to, jak má třeba Explo, takový telefon a takhle, jo, natáčíte. A já mám takhle do té ruky. A jde se to otočit, že vidíte prostě sebe, tak možná ty si koupíš i kameru. No já ne, já budu používat svůj mobil. Jo, a jen tak pro zajímavost, točím to na mobile. Teď jsme ve stínu, takže nás moc neuvidíte, no. Yeah. To je to nejhorší, co může být. A nějaký informace se pak dozvíte ve spod dole. Takže ahoj dám. Čus.